posledních 6 letech procházely postupnou renovací všechny Kotěrovy kiosky na Pražském mostě v Hradci Králové. Výstavbu kiosků řešil před více než 100 lety starosta František Ulrich s architektem Janem Kotěrou. Kiosky na pravé straně Labe jsou díky oválnému půdorysu rozlohou větší a působí robustněji, naopak na výšku jsou o něco menší než ty protější. Nedávno byla dokončena obnova třetího kiosku. Nelehkého úkolu se zhostilo pasířství v Buštěhradu, které vyrábělo na kiosek tepané měděné reliéfy. Nejsložitější na celém tom byly ty Kotěrovy závorky v oblouku. Jo, to znamená, ten relief najednou takhle zabíhá vlastně do toho oblouku, protože ten profil, když ho uděláte rovně, tak ho prostě nevohnete, protože v okamžiku, kdy ho vohnete, tak ho se vám zdeformuje. Jo. A tyhle ty výzvy mě děsně jako přitahujou a proto jako potom, když vidíte ten výsledek a teď se kouknete na ty přípravky a na ty formy, tak už to vypadá velmi jednoduše, ale vy to musíte vymyslet. Tepané reliéfy byly nakonec vyráběny kombinovanou metodou. Část byla lisována a část tepána. Rozdíl mezi originálem a naší kopií spočívá v tom, že ten originál byl vlastně vybouchaný do jednoho celistvého plechu, když to my to máme složený, to znamená, máme středový relief s tím matovaným polem a pak máme jednotlivě ty Kotěrovy závorky ve třech pásech kolem dokola. Nyní jsou dokončeny opravy 3 ze 4 kiosků. V současné době se pracuje na tom posledním.